Pan Odvárka je tady, postpandemicky módně oblečený. Prosím vás, tohle je výborný. Pro úsporu času oznamuji, že za prvé v žádného boha nevěříme, za druhé tlakové hrnce ani jiné věci nepotřebujeme, za třetí měnit dodavatele energii nehodláme, za čtvrté řemeslníky si vybíráme sami, za páté dům není na prodej ani k pronájmu. Pro neodbytné doporučuji četbu paragrafu 57 občanského zákoníku. Pro nechápavé jděte do prdele. Děkuji. A tohle je taky dobrý, že investovat v kryptu není stresující, říká Josh, který je mu 25. Tak, to by bylo všechno.